můžeš být prostě cokoliv, vypadat jakkoliv v téhle hře. Tohle je zabolí na tom Asiátku s černou rtěnkou. To není Asiátka, kam? What the fuck? Má asijský obličej. Kuzo, vole. Ne. Ty jste byla. Že? Ne, nežije. Ne, nežije. To hodil do toho ohně, Petře, vysvětli mi to. Do prdele, ne! Ty vlastně si to, ty turné si kupujou nějaký jako profesionální týmy. To jsou dementi, počkej,